Dneska se podíváme na to, jak si zlepšit FPS ve Fonku, delay a kompletně vyčistit celý počítač, abyste nemuseli pomocí složitých komandů si čistit celý komp a podobně. Určitě znáte, když dáte Windows R a napíšete temp, tak tady máte zbytečný soubory, který musíte mazat, ale mám tady pro vás připravený tady ten file, který je nahraný mimochodem na Discordu. Tady v kolonce FPS boost, tady po levé straně, to si rozkliknete. A tady dole budete mít clean PC RAR. Budete potřebovat mít i WinRAR v kompu, nebo 7-zip, nebo cokoliv vám to otevře. Jakmile si stáhnete tenhle ten soubor, otevřete si ho, přetáhnete si ho na plochu, už to mám, už to dělat nebudu. Pak otevřete, tak jen to problikne, všechny soubory se vám promažou, pak můžete hodit třeba vysypat koš. A úplně nejlepší, co můžete udělat, když dáte Windows R, jo. Ještě jednou to ukážu, Windows držíte, mažnete R-ko, do tohohle napíšete command shell 2L dvojtečka start up, dáte enter, hodíte tam ten soubor a zavřete to. Teďka pokaždé, co se vám zapne počítač, se vám načte tady ten soubor a vlastně se vám automaticky všechno promaže, takže byste měli mít všechno úplně v pohodě.